vínovém Jaroslav Klimeš. V rohu šedivém, v rohu vínovém Tomáš Klavík. Zápas je vypsaný na 3x5 minut ve váhové kategorii do 77 kg. Tak jsme zpátky a rovnou se vracíme do pravidel profi, teda jsem pochopil, když už jdeme 3x5. Přesně tak, profesionální zápas. Oba dva nejsou zas tak zkušení, ale viděli jsme to vlastně v předchozím duelu, že Jiří Barnett, který dokonce debutoval mezi amatéry, tak předvedl naprosto fantastický výkon. A ještě musím k tomu dodat, že vlastně on vzal ten zápas na poslední chvíli, protože původně měl Tomáš Holeček bojovat s Rafaelem Federikem. Ano, paradoxně, čím méně jakoby zkušenější seš, tím méně si svázaný tou taktikou a těma zkušenostma, dejme tomu, a víc tě to jako pustí do nějakého risku. Takže třeba kluci nám tady ukážou opravdovou válku bez taktických prodlev. Tomáš Klavík vlastně bojuje v domácím prostředí, zástupce říčanského MMA. Tam mám údery, si myslím, nebyly to údery na páteř, tam byl takový zvláštní dozad a asi to nás klame tady úhel. A jak už je vidět ten rozdíl těch pravidel, ty lokty tady prostě hrajou už svou roli. V těch pravidlech amatérských tam nejsou a ta kost dělá prostě škodu. Dělá paseku, jak v obličeji, tak i na tom těle. Tomáš Klavík stále tlačí soupeře na pletivo. Schytal tam koleno, také se snažil jedno rozdat. No a tam těch loktů bylo docela dost, tak do těch zad, tam vidíme ty záda. Nicméně ty jsi zmiňoval, že on je zase v domácím prostředí, že je jako říčanský přímo. A teď jde o to, někomu to může pomoct, ale někoho to naopak může svázat, jo, takže... Já co mám zkušenosti, tak svazuje hodně a dobrý, hlavně přítomnost nějakých blízkých příbuzných nebo blízkých známých. A teď tam bylo koleno zvednutý hodně. Má spojený ruce, to už by mohlo hodit, uvidíme. Tomáš Klavík se tam stále snaží o ten single leg a samozřejmě takedown. Ale dobrá defenziva, dobrá, pěkně to tam obtočil. Tak a Tomáš Klavík bude muset na tom takedownu pracovat znovu. Nepodařilo se mu dostat soupeře na zem. Tady tisíckrát ta zmíněvaná pravda, že tohle sice opticky vypadá jako, že to je nudný, ale tahle ta práce na té kleci je obrovsky vyčerpávající. Přesně tak. Tohle prostě, to dloždíme a oba dva. Kor s takovouto intenzitou, jakou předvádějí oba dva, že tam ani jeden neodpočívá. A je to aktivní klinč, zase tam bylo to zvednutý koleno vysoký od Klimeše. To je znova to koleno, to tam dává dobře, má takový tajs, a teďka si myslím, že je trefil. Ten tajský klinč tam chytá dobře těma předloktíma a to koleno dokáže zvednout vysoko. A samozřejmě velkou roli hraje i ten čas, protože tady už vlastně bychom měli po kole, nebo konec kola, přesně, podle těch amatérských pravidel. Klimeš zase dobře odbránil, hned se stoupl. No a jde vidět, že opravdu ta práce u té klece, už kluci jsou trošku gumovější, mě přijdou. Koleno tentokrát. A Klimeš zase zvedá to koleno, to tam dělá už několikrát hezky. Znova tam ty kolena. Znova tam chytá ten klinč a znova to koleno vysoký. Znova, teď si myslím, že trafil, ale Klavík tam dneska to pouští a jde do přestřelky a vrací koleno, super. No, přiznám se, že obdivuju vlastně odolnost Tomáše Klavíka, protože přesně jak si říkal, tak
takhle se trefovala, už jsme na chvíli se přesunuli na zem, ale znovu jsme na nohou. Celou dobu se pokusil o té grounu a pak mi přišlo, že vlastně ty kluci spadli na zem sami, ale hned jsou na zpátek a nic si nedarují. My jsme viděli super pasáž, kdy se tam přestřelovali. A hnedka tady ta hala už znova. Klabík to tam pouští. Loket. A teď to přebírá krásný. A znovu přetahujou se teda. Super. Znova to koleno, to už je snad desátý vysoký koleno na hlavu. Druhá pětiminutovka před námi. To plesklo až do úředěvci. Pěkný low kick. Na úvod druhé části zápasu. Znova prošlo koleno na tělo, oba vrací. Už v prvním kole se Tomáš Klabík snažil jet údery v kombinacích. A dobrá hecovačka, klimeš. Na ten distanc. No a znova se dostáváme na tu práci u toho pletiva. Přijde mi, že trošku víc na tu zem chce domácí Klabík. A Klimeš spíš to jako vždycky brání. A zase se to ukazuje, že ten Klabík šel dopředu, tlačí na klec a přijde mi, že on je ten, který by chtěl na zem. Ten vyčerpávající souboj u okraje klece, ve kterém jsme strávili hodně času v prvním kole. A taky hodně hezké chvíle. Tady z tohohle bylo hodně pasáží, které fakt zvedali tady diváky ze židlí. Máme dělali stompy, stázno, další stomp. A teď si vlezl. Hezká výměna pozic. Tomáš Klabík tam lezl hodně nízko. Hodně nízko, ale Klimeš perfektně mu hnedka zkoušel přejít na záda. Stále souboj kolen v klinči. Klimešovi museli říkat rohu, ať je dělá dál, protože to chodilo, to tam v prvním kole perfektně. A Klabík zase se pokouší o tak dán, ale Klimeš odbránil a teď zase z toho Klimče se dostáváme do té perfektní přestřelky, co jsme viděli. Domácího borce, protože rozhodně to není poprvé, co tam to koleno prošlo. My máme teďka Klabíka přímo nad náma a to levý oko už má teda hodně nateklý. Myslím si, že to je právě od těch kolen. A pouští klinč a potom pouští, je super, jak potom pustí ten klinč, tak jde hnedka do úderu. A trakuje, ale Klimeš se přebírá. Podobně jako v závěru prvního kola. Si potřebuje trošku vydechnout. Obrovské tempo, on se to nezdá, ale ty už to zmínil, že tam vlastně i z toho velmi náročného vysilujícího souboje upletiva okamžitě oba dva zkouší, jak ta kolena, tak kombinace úderů. To si myslím, že bylo podkloznutí, to nebylo potom koleni, ale... Jestli Klabíka nebude balet hlava po těch kolenách, tak Klimeše ty nohy určitě budou. Poslední minuta kola. Tak,
se oba poměrně fyzicky drží na to, jak náročný je to zápas. Teďka už budou kluci víc spocenější, už se tam budou líp trhat z toho a líp přecházet. A teď i práce hezké loktů v těch klinčích a znova to vysoký koleno na blízko. Tomášem Klabíkem a Jaroslavem Klimešem. Já jsem si všiml ten Klabík vlastně, jak jsme říkali, že z Říčan a Klimeš z Poděbrad, tak já jsem si právě všiml, že z Poděbrad i David Závora, ten s ním nastupoval. Tak jenom jaká je to, on má zápas za 5 zápasů, jaký je to pohodář, že si tady dokáže nastoupit s frérem, teď už teda v rohu není, ale za chvilku má zápas a dokáže se jakoby odprostit od toho a jde podpořit jako svýho parťáka. Rady asi jeho diváků jdu slyšet, to je dobrá dlouhá zadní. Neumyslný kop do rozkroku, ale jde se dál, kluci. Jaroslav Klimeš trochu v tlaku. Tam prolítla ta zadní, druhá zadní. Sapák tam prolítl a Klimeš se usmívá, ale teď inkasoval zadní. Znovu, dobrá kombinace. Znovu to koleno. Klabík tam vládí mlejnej a Klimeš mu do toho dává kolena. Jak přes kopírák dvě kola, tak je třetí. Další kolena, ty kolena jsou teda. Na řadě Jaroslav Klimeš se svými koleny předtím, ale vynikající tlak takým boxerským stylem. A už je tam kde vidět u Klimeše damage vlastně na nose, že Klabík natrefoval, opravdu natrefoval těma rukama. No ještě necelé 3 minuty, ještě dost času. Jaroslav Klimeš se rozeběl napředu a zkouší koleno. Koleno, další koleno a se trefený. Ještě Tomáš Klabík tam rozeběhl na své koleno a opět pokračuje údery. Bojovný zápas teda o tobou. A Klabík je tady hnanej dopředu vlastně halou domácí. Ale teď zrovna v ústupu. Dostatujeme zkusil lokty. A Klimeš vysoký kolo ve třetím kole. Vidět, že ten dosavadní průběh zápasu si samozřejmě vybral svou fyzickou dáň, ale oba dva bojují ze všech sil. Už tam není zase taková razance na to, aby jeden v tom postoji třeba dokázal dát tak drtěj úder, aby to otřáslo nebo ukončilo soupeře. Nicméně ty údery chodí a nějakou damage dělají. A znova Klabík a Klimeš vrací kolena. Ty kolena jsou hodně nebezpečný, tam ještě nepřišlo vyloženě čistý koleno, to by podle mě bylo zásadní vliv. V tomto kole je vidět, že Tomáš Klabík se snaží být útočný, když teď se stáhl trochu a znovu zkouší údery.
tady poslední minuta tohoto velice atraktivního zápasu. Myslím, že nás atraktivní konec ještě čeká. Můžete vidět, že kluci mají bojovnýho ducha. Dobrý úder ze zadní od Tomáše Klavíka, tady to úplně plesklo v hale. Už se zdá, že i tento duel budou muset rozhodnout bodový rozhodčí. Vítěze, kterým se v tomto pátém zápase stává borec z rohu Vínového Tomáš Klavík. V poměru 2-1.